Ještě tak 10 minut mi ukazuje a mali by sme byť tam. Prečo nejdeme taxikom? To je dobré kardio na tvoje špeky, čo? Tam to niekde, počkaj, ja neviem, či to je toto, alebo tam niekde je to. Iveta! Druhýkrát už nie, dobre? Nie, ale nezachráňuj ma, ja teba zachráňujem. Za moje prachy. No a? Aj tak som tvoja nadriadená. Čo? No však ja vieš, že mi nejde iba o prachy. Co? Ste v pořádku? Pane, to kto šoferuje to auto? Autopilot. Tak to by som okamžite zakázal. Ja samozrejme respektujú váš názor a chápu, že vaša kultúra sa na to môže dívať i takhle. Čo? Aká naša kultúra? Čo trepe? Akože rómska? Áno. My jazdíme na koňoch. No nie, ale v zime na soboch križených s koňmi, počkaj. Presne. Také kentauri. Jo, ja zbožňujú rómskej humor. Každopádně bych chtěl říct, že si myslím, že na tady ty elektromotory bychom postupně měli přijít všichni, protože ty spalovací se nebudou zakazovat jen tak. Aha. A mimochodem, už jsem na sebe zavolal policii. Ježiš, to není však na zabásnu dvoch cigánů. Ne, já si nemyslím, že by policie v Praze měla nějaký předsudky, kdo koho na koho volá, nebo naopak. Já jsem prostě udělal chybu a chystám se zaplatit pokutu. No, to necháte tak, ne? To je v pohodě. Tak děkuju. Mimochodem, teda slečno Iveto, já jsem vás samozřejmě poznal a chtěl bych vám jenom říct, že doufám, že už všechno brzo skončí. Jakože čo všechno skončí? No ty soutěže krásy, s nimi spojený sexismus, jeho oběti. Ale já se necítím jako oběť sexismu. Protože jste velkorysá. Jste skvělá. Já už budu muset letět, ale děkuju, děkuju. A užijte si Prahu. Prahu zelenou, zdravou, která může znovu dýchat. Naschle. Čo, on byl nějaký dementný, ne? Prečo? Taký milý. A však čo chceš, aby boli ľudia zlí? Mne pak príde, že klamu. Poď, teraz neviem, kam sme mali ísť, prosím ťa. Zaste Magdale! Čo, však to bol gáčo, ne?